Haltestelle Eckern, Oberer Markt. Nächste Haltestelle Walpurgisstraße. Nächste Haltestelle Eckern, Oberer Markt. Zdravím, pan vodič. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Dobrý. Nächste Haltestelle Walpurgisstraße.
Dobrý den přeji. Zdravíčko, pane Zdravíčko. Stelle Reichenbachstraße. Dobrý den. Zdravím, pan vodič. Nächste Haltestelle. Nürnberger Platz. Dobrý den. Zdravíčko. Dobrý den přeji. Je, dobrý den. Zdravíčko. Nächste Haltestelle, Münchner Platz. Nazdárek. Dobrý den.
Haltestelle Regensburger Straße. Dobrý den. Zdravíčko. Zdravím, pan vodič. Nächste Haltestelle Hans-Dieter Hüschweg. Dobrý den. Nächste Haltestelle Tischinstraße. Zdravíčko. Nazdárek. Dobrý den přeji. Zdravíčko, pane šefe. Dobrý den. Zdravíčko, pane šefe. Zdravím, pan vodič. Zdravíčko. Thank you.
Zdravíčko. Dobrý den přeji. Zdravím pan vodič. Dobrý den. Dobrý den. Zdravíčko, pane šofér. Nächste Haltestelle. Nürnberger Platz. Dobrý den. Dobrý den. Je, dobrý den. Dobrý den přeji. Stelle Reichenbachstraße. Haltestelle Walpurgisstraße.
Nächste Haltestelle Eckern, Oberer Markt.